vedle váš poslech a potlesk úžasný patří tomuto člověku a všichni vidíte nahoře, jak se jmenuje. Pojďme dát něco na jeho počest. Po levý ruce Ricardo z Brazílie z Itself. Po pravý ruce ještě větší aplaus Miloš Doležal. No a muzikanti Martin Macek, Tortary. Jirka Panter Rosa, Tortary. A v tuhle chvíli jim to nemám jak kurvit na kytaru, tak zkusím zpěv. Pojďme na to, Slayer, South of Heaven!